Ahoj, já jsem David ze Seznamu a dneska si povíme něco o tom, jak se dělá Seznambot. Kdo z vás ví, co to Seznambot je? Už jsme to tady detekovali, nová aplikace pro blondýny a měli pořádek ve svých botách. Ano, to je jeden z častých vtipů. Tak vlastně Seznambot je webový crawler, který si stahuje vaše webíky a díky nim se ty vaše webíky dostávají do vyhledávání. Aby jsme vlastně víc pochopili, jak ten crawler funguje, tak to nejdřív chce trošku pochopit vyhledávání. Na začátek, když se podíváme na typické dotazy, které zadávají uživatelé mezi 8 hodinou a 8.15 ráno, vlastně čím víc je ten dotaz zadávaný, tak tím víc je vytučněný. Já teda jako nevím, co děláte vy v tuhle jako dobu ráno, ale no. Každopádně my jsme se to jako snažili trošku zanalyzovat, proč lidi jako tyhle ty dotazy zadávají. A po nějakým dalším zkoumáním jsme přišli vlastně na to, že rodiče už jsou v práci a děti ještě nejsou ve škole. A vlastně, když si většina z vás představí vyhledávání, tak první, co vás nejspíš napadne, tak je takovýhle pěkný vyhledávací políčko. Tenhle slide teda sebou ještě nese prvky podprahové reklamy. Tak, ve chvíli, kdy vy zadáte do vyhledávače svůj dotaz, dostanete na ně nějaké výsledky. Vlastně té stránce s výsledkama se říká SERP, Search Engine Result Page. Pokud si budete číst jakýkoliv vlastně texty o vyhledávačích, popřípadě o SEO, tak s tímhle termínem se určitě setkáte. A vlastně tady zrovna na tomhle slajdu tak jsou čistě vlastně přirozené výsledky. Není to obohacené o žádné upoutávky, popřípadě chytré karty a tak dále. A vlastně ten vyhledávač není jenom tohle vyhledávací políčko, je zatím mnohem víc a já bych teď zkusil představit vlastně jenom high level ty většinu těch funkcí, co ten vyhledávač má. Tak už jenom při tom zadání dotazu, tak na vás vyskočí našeptávač. A ten našeptávač je strašně důležitý, protože uživatel strašně často neví, jaký dotaz má do toho vyhledávače vlastně zadat. A ten našeptávač mu s tím zadáním pomůže. Popřípadě, pokud je ten dotaz nejednoznačný, tak ten našeptávač mu tam dá nějaký varianty a uživatel si vybere vlastně tu správnou variantu a my už s tím dotazem pak umíme daleko líp pracovat. A potom je tam například oprava překlepů, když ten text do toho dotazu nerespektovali jste našeptávač, zadali jste tam špatný dotaz, tak my vám ten dotaz opravíme a v ideálním případě i zahledáme tu variantu, kterou si myslíme, že je správně. V některých případech vám to pouze doporučíme a musíte už tam dělat proklik, abyste zahledali tu opravenou variantu. Další věc je, že se to dá použít i na opravu gramatiky. Jako tady tenhle dotaz vypadá poměrně vtipně, ale jako ruku na srdce, kdo z vás použil někdy vyhledávač pro opravu gramatiky, abyste zjistili, jak se něco píše? Tak já to dělám taky a je to úplně super. Tak další poměrně jako novou funkcí, tak jsou takzvané chytré karty. V tomhle případě například na dotaz Viktoria Plzeň, tak vy jste tím dotazem mohli myslet strašně moc věcí. Může vás zajímat, kolikátá je Viktorka v tabulce, jaký je její nejbližší zápas, kolik porazila Spartu v minulém kole a tak dále. A my vám vlastně tady tou strukturovanou informací dokážeme jakoby podat víc těch odpovědí. Je tam jako víc možností, co ten dotaz mohl znamenat. Nebo například tady další dotaz na dotaz Seznam. V tomhle případě se nejspíš bude jednat o to, že jste se chtěli dostat na homepage. Spousta uživatelů je zvyklá místo adresního řádku používat pro navigaci vyhledávač. A jako v tomto případě většinou chtěli jít na tu homepage.
ale ve chvíli, kdyby jsme například udělali rovnou redirect, tak se může stát, že narazíme na uživatele, který ten redirect nechtěl, ale chtěl se dozvědět, kdy máme otevřeno na centrále, po případě, kdy může zavolat obchodníkům, jaký je e-mail na podporu a tak dále. Takže je lepší mu dát co nejvíc informací a vlastně nepřesměrovat ho. Potom máme něco, čemu se říká mini aplikace. Například převodní kurzu zadáte dotaz $5 a my vám už přímo v našeptávači můžeme říct, jaký je aktuální kurz. Po případě tam budou fungovat kalkulačky a tak dále. Navíc to umíme teda i přímo po zadání dotazu i na SERPu. Další věc, kterou vyhledávač umí, tak jsou různé upoutávky a reklamy. Tady například na dotaz myčka nádobí, tak asi víme, že si chcete koupit myčku nádobí, tak vám vlastně můžeme dát upoutávku na zboží, kde už vám nějaké myčky nabídneme. A po případě vy si přes to zboží můžete zkusit nakoupit a budeme všichni spokojení. Dál vám tam zrovna na tenhle dotaz můžeme vydat pěknou reklamu. Na to máme službu, která se jmenuje S-Click. A vlastně ty výsledky z S-Clicku se přimíchávají do těch organických výsledků, které dostanete z vyhledávače. Pak další příklad upoutávky můžou být například mapy. Na dotaz Plzeň vám můžeme ukázat vlastně, kde Plzeň je na mapě a můžete se prokliknout na naší službu. Tak a úplně teďko to, co je nejnovější, tak je takzvané hledání bez hledání. A to, což znamená hledání bez toho, aniž byste zadali jakýkoliv dotaz. A jak je to možný? A máme novou službu, která se jmenuje Krusty a on je to takový vlastně osobní asistent, který žije uvnitř vašeho prohlížeče. Máme ho přímo integrovaný v S-browseru, což je náš prohlížeč. Po případě si ho můžete stáhnout jako doplněk do Firefoxu, po případě do Chromu. A vlastně tady on vidí, že si čtete zajímavý článek o Arsenalu, tak vám o Arsenalu může říct zajímavé informace. Nebo například se budete dívat na stránky své oblíbené restaurace a chcete si udělat rezervaci, tak on vám řekne, kde si tu rezervaci můžete udělat. Tak, tohle bylo takové úplně nejvíc produktové představení toho, co vlastně vyhledávač dělá. A my se v rámci téhle prezentace zaměříme pouze na organické hledání, což jsou teda ty přirozené výsledky. Už je to dneska malinko překonané, protože vlastně, když se na to podíváte okem uživatele, tak jakým způsobem odpovídá vlastně organické hledání. Když si představíme dotaz, kdy byl upálen mistr Jan Hus, tak vlastně organické hledání vám odpoví vlastně způsobem, já nevím teda, kdy byl upálený, ale tady máte 10 stránek, kde byste tu informaci mohli najít. A vlastně nějaký nový přístup je právě jako strukturované hledání, kde už bychom vám tu konkrétní odpověď mohli dát přímo na stránce z výsledky. A my jsme se podívali úplně na jednoduché schéma, jak vlastně organické hledání funguje. Tak úplně na začátku všeho je internet. Internet je plný informací a my potřebujeme komponentu, která se jmenuje SeznamBot, o kterém bude právě tato přednáška. A tato komponenta si musí z toho internetu vybrat úplně to nejlepší a nejdůležitější, co na něm je. A vlastně tyhle data, které si nastahuje, ona si vytvoří nějaký obraz internetu. A tenhle obraz internetu potom pošle do indexeru. A co je to indexer? Kdo z vás zná oxfordský slovník naučný? Tak asi nikdo. No prostě je to taková chytrá knížka, která má na konci rejstřík a ten rejstřík vlastně obsahuje jednotlivé reference na stránky, kde o tom daném termínu můžete něco najít. A vlastně ten index je obdoba tohoto rejstříku, akorát v trošku jako větší míře.
A úplně na konci všeho, nebo spíš na začátku všeho, tak je pochopení dotazu. Vlastně uživatel, když nám zadá dotaz, tak my ho musíme nejdřív předzpracovat, většinou ho znormalizujeme, snažíme se v něm najít nějaké významové prvky, zdetekovat v něm entity. Například, když budete mít dotaz Městský úřad Nové Město na Moravě, tak chcete vědět, že vlastně v tom dotazu entita Městský úřad, co znamená, hledáte asi nejspíš stránky Městského úřadu, a je tam entita Nové Město na Moravě, která vlastně všechny ty městské úřady, které máme v republice, nějakým způsobem profiltruje podle geolokace. Tak, aby jsme pochopili, jaká data musí vlastně ten seznam bod stahovat, tak nejdřív potřebujeme pochopit jednotlivé uživatelské skupiny, co od toho vyhledávání chtějí. Kdo z vás tady má vlastní web? A po případě, kdo se živí nějakýma SEO konzultacema. Tak co si myslíte, že webmaster, po případě SEO master, chce od vyhledávače? Přesně tak, chce být co nejvejš, chce přivést trafik na svou stránku a ten trafik z toho vyhledávače chce nějakým způsobem monetizovat. Například bude mít e-shop, chce na tom e-shopu něco prodat, a ve chvíli, kdy mu klesají pozice na nějaké klíčové dotazy, tak je na nás naštvaný. Já ho jako chápu, ale ale blbý, no. Kdo z vás je uživatel vlastně vyhledávače? Nemusí to být Seznam, může to být i Google. Tak asi všichni, včetně SEO masterů a webmasterů, používají vyhledávač k získávání informací. Co, vlastně z pohledu uživatele, co od toho vyhledávače chcete? Ano, chcete dostat odpověď na svůj dotaz, a ta odpověď by měla být co nejlepší a vlastně ten váš dotaz odpovědět. Vidíte tam, že tam jako není ten překryv úplně v těchto dvou skupinách. A teď je vlastně ta nejdůležitější otázka, co chce vyhledávač. Vyhledávač potřebuje spokojeného uživatele. Spokojený webmaster je taky super, ale to není dlouhodobě udržitelný. My potřebujeme, aby uživatel byl spokojený s odpověděma, který dostane, a aby se k nám vracel a dlouhodobě u nás hledal. Ano, určitě chceme i nějakým způsobem ten jeho pobyt ve vyhledávači zmonetizovat. Tak teď víme, co vlastně potřebujeme od vyhledávače, tak teď je na čase se podívat na to, co potřebuje seznam bod získat za data. A úplně na začátek pár čísel, kterýma se docela rád chlubím. Tak máme poměrně vlastně velkou databázi. Ta databáze, každý záznam v ní je jedna URL, znormalizovaná URL, kterou můžete najít na internetu. Takže vlastně celá ta databáze se dá představit jako jedna velká odkazová síť. Těch klíčů v databázi máme v tuto chvíli asi 40 miliard. Stahujeme denně 300 milionů nových stránek. Rádi bychom stahovali víc, ale ty weby to nevydrží. Si jako říkáte, že to jako není těžký jako schodit třeba tím, že budeme víc odsát, ale už se to stalo a stává se to furt. Tak, aby jsme byli schopní tady nad tou databází počítat něco chytrýho. Ona ta databáze má bez replikací asi 400 terabajtů. Tak na to potřebujeme 1100 fyzických serverů, které jsou rozdělené do dvou lokalit. Dohromady mají asi 13 petabajtů úložného prostoru. Mají strašně moc paměti a ještě asi nějaký tisíce jader, na kterých se dá něco počítat. A teď vlastně úplně k jádru té přednášky, proč je těžké stáhnout internet. Nějaký tipy?
Já si říct, že bez porna se lidé nelíbí ničemu. No, jako, dalo by se říct, že internet je nekonečný a většina z toho nekonečné porno. To je... A vlastně internet je nekonečný. A vlastně je nekonečně adres, které můžete vygenerovat, protože RFCčka neudávají žádný limit na velikost té adresy. A vlastně i na jedný konkrétní URL můžete mít nekonečný obsah. S každou návštěvou na té URL může ta stránka vygenerovat úplně něco jiného. A z čehož vyplývá vlastně vlastnost, že my, když tu stránku jednou stáhneme, tak pro ní musíme za nějakou poměrně krátkou dobu přijít znova, protože se mohla změnit. Nebo ta stránka už vůbec nemusí existovat. A což znamená, že internet se neustále mění. A tady je jeden z dalších problémů. Na každý stažený dokument objevím 10 dalších. Protože my, když vlastně stáhneme dokument, tak si z něj vysosáme dopředné odkazy a to jsou potom kandidáti na to, co bychom mohli navštívit a kde by se dal objevit nějaký zajímavý content. A teď, co potřebuje opravdu ten robot stahovat. Potřebuje stahovat unikátní obsah, kterým lze odbavit uživatelskou potřebu. Unikátní obsah, řekli jsme si, že internet je nekonečný, ale smysluplného unikátního obsahu to už je jako konečná množina, ale ta konečná množina je pořád strašně velká a potřebujeme z ní vybrat jenom to nejlepší. Což právě omezuje ta jako uživatelská potřeba. My známe naše uživatele, víme, že asi budou z České republiky, takže nás asi úplně nezajímá unikátní obsah z čínského internetu. A jak to celé funguje? Nevím, jestli tady jsou nějaký třeba programátoři, který by tohle úplně jako zajímalo. Tak. A máme nějakou teda velkou databázi, kde je obsah internetu a pak máme teda indexer, kam vlastně potřebujeme dostat to nejzajímavější a nad tím už uživatelé hledají. U té databáze je komponenta, která se jmenuje HKeeper a ta vlastně tu databázi periodicky prochází a vybírá z ní, co se z té databáze musí vyhodit, protože máme v tuto chvíli řečeno, že vlastně kapacita pro dokumenty je 2,5 miliardy stažených dokumentů a v tom musí být opravdu to nejlepší. A tu kapacitu samozřejmě zaplníme a potřebujeme z ní vyhazovat něco, co nedává smysl a potřebujeme do toho dostávat nový obsah. A potřebujeme samozřejmě refreshovat ten starý. Takže tahle komponenta naplánuje všechno, co se má stáhnout. Pošle to teda do něčeho, co se jmenuje downloader, to si asi dokážete představit, a ten začne tady z toho velkého balíku dat. Ten balík toho plánu má, dejme tomu, 3 miliardy záznamů, které chceme stáhnout do dalšího běhu. A ten downloader z něj začne ukousávat a ve chvíli, kdy něco stáhne, tak to pošle něčemu, co se jmenuje Cháron. Pokud znáte řeckou mytologii, tak Cháron je převozník, který převážel mrtvé duše do podsvětí. U nás Cháron převáží stažené stránky do databáze. A samozřejmě ještě mu posílá nějaká data indexer. Vlastně ve chvíli, kdy něco zaindexuje, tak nám o tom dá vědět a my s tím potom můžeme počítat při vlastně vytváření signálů, které budeme hodnotit jednotlivé záznamy v databázi. Potom tam potřebujeme něco, co se jmenuje feeder. A to opět projde databázi a z těch 2,5 miliardy dokumentů tak ty voskoruje a vybere z nich miliardu, která se pošle do indexu. A tuhle miliardu už vidí uživatelé a jsou schopni se vlastně toho indexu na ní ptát. A tohle celý, jo, ještě potřebujeme teda jednu úplně nejvíc důležitou komponentu a ta se jmenuje Link Revert. Vlastně do téhle doby známe ten internet jenom dopředně. To znamená, vím, že mám stránku A a ta odkazuje na 20 dalších.
ale my tu vlastně odkazovou síť potřebujeme otočit a potřebujeme vědět, které vlastně linky vedou na tu danou stránku. A to je strašně důležitý pro výpočet všech možných signálů. Signál je vlastně, pokud znáte trošku machine learning, tak by se to dalo přeložit jako feature, což je teda nějaký vstup do modelu, kterým se dá vlastně něco vyhodnotit. A vlastně celá tahle mašinérie je strašně pomalá. Ten běh, co jsme si právě popsali, tak trvá v řádu týdnů. Po případě dnů až týdnů. A proto potřebujeme něco, co se jmenuje FreshBot. A ten FreshBot tak má předdefinované různé RSS feedy, různé twitterové streamy a tak dále. Prostě zdroje, kde je velká pravděpodobnost, že se objeví nový smysluplný content. A ty přesosává poměrně rychle, na ty RSSka chodí, dejme tomu, každou minutu. A ve chvíli, kdy tam objeví něco nového, tak to rovnou stáhne a pošle to do indexu. Takže to je vlastně taková jako rychlá cesta, protože ve chvíli, kdy vám například umře Iveta Bartošová, tak máte docela velkou pravděpodobnost, že jako lidi na dotaz Iveta Bartošová tak je zajímá jako článek z bulváru a ne její Wikikarta. Tak. Já čtu poměrně rád různý internetové diskuze, kde právě SEO specialisté a webmástři diskutují o tom, proč jsme špatní. A tak tady mám pár jako různých tweetů, který bych rád upřesnil. Na akci, která se jmenovala SEO jako Brno, se začalo mluvit o tom, že Seznam zvládne maximálně 7 přesměrování. Proč to tak je? Kdo z vás si dokáže představit smysluplný obsah, který se nachází za 7. přesměrováním? Aspoň jednu ruku bych chtěl vidět. No a jaký je ten obsah? To nezní úplně smysluplně. Ve většině případů se bude jednat buď vlastně o špatnou konfiguraci webu. Dost často to je nějaký, přesměrovali jsme web na HTTP na HTTPS, pak se nám to úplně nepovedlo, tak jsme to rollbackli a pak jsme tam přidali do toho ještě www a najednou se tam udělala smyčka, což je vlastně, většinou když je 7 přesměrování, tak to bude znamenat cyklus. Například s každým dotazem se do, nebo vlastně s každým přesměrováním se do URL přitaví parametr, kde bude ta předchozí. Takových stránek existuje poměrně hodně. Takže tahle ten limit určitě platí. Pak tady hodně se teďko lidi ptají na tom, jak pracovat vlastně s javascriptovými single page aplikacemi. Google docela nedávno řekl, že hashbank už nepoužívá. Vlastně je tady někdo, kdo neví, co je hashbank? Tak vidět, že všichni kromě jsou masterů. To je vlastně alternativní URL, kterou můžete k té javascriptové stránce vystavit a na které se nachází vlastně ten předrenderovaný obsah, ve kterém, takže vyhledávač ho může vlastně vidět a indexovat. A bohužel my ten hashbank pořád potřebujeme. Já mám takovou teorii, že ho potřebuje i Google, ale tvrdí, že ne. Tak. A další možnost je něco, čemu se říká server-side rendering. To znamená, že si tu javascriptovou stránku vyrendrujete na serveru a pokud zdetekujete, že jde o trafik od robota, tak vlastně vyrendrujete tu. Ale bohužel zatím potřebujeme k tomu nějakou alternativu. A pak tady občas jsou i nějaké pochvalné tweety. A asi si většina z vás pamatuje, jaké měl Seznam problémy při přesměrování velkých webů z HTTP na HTTPS. Tak konečně vidět, že už to docela dobře funguje. Nám strašně dlouho trvalo, než jsme zjistili, že ve chvíli, kdy se ten web přesměruje, tak ho musíme přesměrovat celý najednou.
A ono to jako zní logicky, ale je to vlastně docela problém, protože když si představíte tu vlastně databázi, kde jsou jednotlivé odkazy, tak my musíme vlastně každý dokument stáhnout, aby jsme zjistili, že to je redirect a přesunuli jsme ten jeho obsah a všechny signály, který měl historicky někam jinam. A v tuto chvíli, když zjistíme, že vlastně několik stránek z toho velkého webu bylo redirect na HTTPS, tak si řekneme, že to asi se přesměroval celý web a vytvoříme na to pravidlo a v tu chvíli se to urychlí a najednou to celé funguje. A potom v těch diskuzích strašně často lidi mluví o optimalizaci crawl budgetu. A víte všichni, co to crawl budget je? To je právě, že oni o tom všichni diskutují a nikdo vlastně neví, co to je. Tak já jsem se vám to tady pokusil nějakým jednoduchým způsobem vizualizovat. Když si představíme dva balíky dokumentů, jeden balík dokumentů je to, co můžeme stáhnout při tom, aby jsme ten web úplně nevydrtili. A pak je balík dokumentů, který chceme stáhnout. Tomu, co chceme stáhnout, se taky říká crawl demand. A vlastně ve chvíli, kdy udělám průnik tady těchto dvou množin, tak to je ten crawl budget. Samozřejmě to, co je častější případ, tak je, že tyhle dva sloupečky jsou obráceně, což znamená, že my to chceme stahovat víc, než jako reálně z toho webu stáhnout můžem. A vlastně úplný ideál je, že by tyhle dva sloupečky byly vyrovnaný, ale to je taková utopie. Takže pokud bychom si ten crawl budget nadefinovali, tak je to množina dokumentů, kterou chceme a zároveň můžeme stáhnout. Takže když webmaster chce optimalizovat crawl budget, tak by se měl snažit osekat tu množinu toho, co chceme stáhnout. To znamená, že tam nebude dělat nějaký nesmysluplný redirekty a tak dále. Tak teď vlastně, když víme, co je to ten crawl budget, tak si můžeme představit novinky, na které se můžete v tomto roce těšit. A první z nich je kanonizace. A kdo z vás ví, co to kanonizace je? Kanonické linky je jenom jakoby jeden způsob, jak dělat kanonizaci. Vlastně kanonizace, když se podíváte na to, jak je definovaná, tak jsou to vlastně duplicitní stránky na vašem webu, které my vlastně zgrupujeme do jednoho logického celku. My víme, že prostě ty stránky jsou stejné, takže si nad nimi vytvoříme kanonické pravidlo, vytvoří kanonickou množinu a z té kanonické množiny si vybereme reprezentanta, kterého budeme stahovat. Což znamená, ušetříme tím crawl budget. Protože například u webu, který se přesunul z HTTP na HTTPS, tak pořád jsme museli přestavovat tu HTTP verzi, aby jsme zjistili, že ten web je stále přesměrovaný. A v tuto chvíli, vlastně když to spadne do kanonické množiny, tak my už budeme stahovat jenom toho reprezentanta, který je na HTTPS verzi. A v tu chvíli pro ten daný web ušetříme vlastně 50% toho, co chceme stahovat. A vlastně pohled, jak se na celou kanonizaci dá dívat, tak je to internet z pohledu člověka. Že vlastně do této doby tak jsme ten internet vnímali tak, jak ho vnímají roboti. To znamená, přijdu na stránku, to se někam redirektuje a nepracuju vůbec s tím, jak ten vlastně web zamýšlel webmaster, což ta kanonizace tomu pomůže. Jeden z příkladů je právě ten kanonický link, který nám dokáže říct, že tam máme vytvořit teda nějaké pravidlo. A to je věc, kterou vlastně v nějaké první fázi teďko nasazujeme a pokud by to někoho zajímalo, tak 18.4. na SEOlogru Martin Kirchner, který je vlastně náš hlavní produkťák, tak to bude představovat. Takže to je zároveň i pozvánka. A určitě o tom vyjde článek na našem blogu. Další novinkou, kterou chystáme, tak jsou downloader services. A vlastně v tuto chvíli nemáme vlastně v seznamu jednotné místo, přes které se vlastně všechno stahuje.
A to by právě tato služba mohla změnit. To znamená, i ve vyhledávání máme nějaké staré komponenty, například screenshotátor, který vlastně dělá fotky jednotlivých webů. A pokud vás vydrtí někdo z našich IP adres, je to většinou on. Takže vlastně bychom ho chtěli nahradit i tímto projektem. A co vám to přinese? Vám to přinese rovnoměrnější stahování webů, protože když se podíváte teď na grafy, jak vás seznam bot stahuje, tak to budou takový různý zuby a není to úplně... což znamená, že na začátku vás vždycky toho zubu budeme hodně drtit a pak to bude volnější a tady vlastně ta nová služba tak by měla to stahování rozmělnit. Další věc, kterou to umí, tak je interpretace JavaScriptu. To je vlastně další krok k pochopení internetu tak, jak ho vidí člověk. V tuto chvíli ho začínáme nasazovat pro fresh výsledky. Takže vlastně všechno, co bude stahovat FreshBot, tak se budeme snažit interpretovat. Asi úplně... Jo, co je nevýhoda ještě ty interpretace JavaScriptu, tak tím, že vlastně kanonizace snížila ten crawl demand, takže můžeme susat víc jako smysluplného obsahu, tak interpretace JavaScriptu ho opět násobně jako navýší. Protože každá stránka na to, aby se mohla vyrenderovat, tak si potřebuje dotáhnout 10 různých stylů, a fonty, obrázky, JavaScripty a tak dále. Takže... Určitě snažte se na tu stránku cpát co nejméně resursů, protože když jich tam budete mít hodně, tak vás nebudeme schopni renderovat. A samozřejmě není to náhrada za hashbang. Nebo aspoň v tuto chvíli. A vlastně díky tomu, že budeme umět teď interpretovat tu stránku, tak budeme moci udělat ultimátně dobré BTE. Kdo z vás ví, co je BTE? BTE je jinak Body Text Extraction, což znamená extrakce hlavního textu stránky. Protože my, když se podíváme na stránku, tak z ní chceme dostat jenom to nejdůležitější. Úplně nás nezajímají věci, co jsou v patičkách, co jsou v meníčku, někde v nějakých sidebarech. Vlastně ten smysluplný obsah, který má jako informační hodnotu, tak většinou bývá jenom textová část, která je někde uprostřed. A vlastně ty současné modely, které se to snaží detekovat z textu, tak nejsou úplně přesný. A ve chvíli, kdy budeme vědět, kde konkrétně se ten text na té stránce zobrazil, tak se ten model dá udělat hodně dobře. A další věc, která se vám bude určitě hodně líbit pro oboje služby, pro kanonizaci i pro vlastně ten downloader services, budeme chtít podporu do Webmaster Tools. Takže třeba pro ty downloadery si budete schopný říct URL, kterou chcete vidět, jak my se na ní díváme, a my vám pošleme vlastně screenshot toho, jak tu stránku vidíme. A pro tu kanonizaci vy si tam budete schopný například upravovat jednotlivý parametry, co znamenají v URL a tak dále. A poslední takový technologický projekt, který je teda spíš pro programátory, tak začínáme dělat na Apache Beamu. My jsme si dlouhodobě vyvíjeli projekt, který se jmenuje Euphoria, je vidět u nás na GitHubu. A je to vlastně projekt, který abstrahuje všechny možné vlastně systémy pro zpracování velkých dat. A vlastně Apache Beam, který dělá něco podobného, tak se s ním teď budeme spojovat a budeme to vyvíjet společně s nimi a vlastně Euphoria se stane součástí Apache. A tak, to je ode mě všechno. A jestli máte dotazy. Jo, ještě tady dole jsou nějaký dva twitterový účty, které byste měli určitě sledovat. Tak, teď jestli má někdo dotazy. Mám takový technický dotaz, jak se stavíte k přesměrování, mluvil o těch 7 přesměrování. Co 302, 301 rozlišuje to, jako temporary versus permanent direct?
No, ten, jakoby, ten pernament nemusíme sousat tak často, no. Takže to jako berete v popas, prostě. Jo. Záleží stránku od stránky. Jako je, liší se to podle webu. Určitě bude daleko větší pro Facebook než pro nějaký jako blog. To je... Jak za tu SEO? Se pobavíme potom na baru. Tak jestli je to z dotazů všechno, tak já vám děkuju za pozornost a určitě se tady budu někde pohybovat, tak kdyby vás něco ještě zajímalo, tak se nebojte zeptat. Díky.